Strana 40, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte na milimetrový papír. Tak si tady vyberu milimetrový papír. Co to je milimetrový papír? To je takový papír, který má tady ty jednotlivé čtverečky o stranách vždy 1 mm, proto jsou tak maličké. Úloha A. Sestrojte soustavu souřadnic ve které bude jeden dílek na obou osách velký 1 cm. No a k tomu se nám ten milimetrový papír bude velice hodit. Když si ho pořádně prohlédnete, vidíte, že jsou tady i silnější čáry. No a ty jsou od sebe vždy vzdálený 1 cm. Vodorovně, takhle, po jednom cm a svisle. Tak, milimetrový papír nám proto velice usnadní práci. Vyznačte v ní body A o souřadnicích 6, 9, bod B se souřadnicemi 4, 10, bod C má souřadnice 0, 6 a bod D 6, 0. Teďka tady vidím 10 a tady je 1 cm. To znamená, že já musím mít dostatečně velkou tu soustavu souřadnic, abych tady 10 a po centimetru 10 cm. No tak to si teda ještě sjedu kousek dolů, vezmu si pravítko a tu osu X asi označím až někde tady. Čili přesně přiložím k jedné z vodorovných silnějších čár. Tak. Tak. A teďka narysuji pomocí těch silných čar ještě kolmici. Tak, takhle, ale opravdu kolmici, která bude potom znázorňovat. Tak, bezvadný, tak. Tak, osu Y. Takže popíšu. Takže toto je osa X. Toto je osa Y. Teďka označím dílky. Jak je to tady? Po jednom centimetru. Takže takhle budu obtahovat dílky podle milimetrového papíru a ještě svisle a teďka tady pořádně nevidím. Takhle, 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 tak a snad se mně jich podařilo označit 10. Tak, teď označím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dokonce i 11 tady můžu mít a teďka popíši, Osu Y1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Povedlo se. Tak, jdeme vyznačovat ty zadané body. Bod A má souřadnice 6, čili na ose X najdu 6, a na ose Y9. A tam, kde se to skříží, tam se nachází bod A. Takže já pojedu takhle po lince 6 až tak vysoko, kde je devítka, a to je tady. Takže zde označím bod, se nachází bod A. Bod B na ose X4, na ose Y10, takže 4. Jedu takhle nahoru až sem. Tady. 10. Takže zde se nachází bod B. Bod C. Osa x0, takže tady je to počátek té osy, nebo počátek soustavy souřadnic, a 6. Takže je to tady přímo, a to je bod C, na ose y. No a tady je to obráceně, 6 a 0, takže bod D se nachází zde. Tak, podíváme se na řešení, které tady mají autoři bezvadný. To, no, tohle sice není 1 cm, ale ono by se jim to tam jinak nevešlo. Tak, to máme, úlohu A... Tak teď se podíváme ještě na úlohu B, přečteme si ji. Sestoj, sestrojte soustavu souřadnic, ve které bude jeden dílek na obou osách. Velký 1 cm, vyznačte 5 libovolných bodů a zapište jejich souřadnice. Body volte tak, aby jejich souřadnicemi byla celá čísla. Jasný, 5 libovolných bodů. Vy třeba nebudete mít milimetrový papír. On by vám mohl klidně pomoct i tečkovaný papír, protože ten má tu vlastnost, že ty tečky jsou vodorovně i svisle od sebe vzdálený 1 cm. Takže na tečkovaném papíře pomocí pravítka uděláte osy, no a velice lehce označíte. Jo? Tak. No ale my máme už ve cvičení A připravenou takovou soustavu souřadnic, takže si to zkusíme. Tak vrátíme se milimetrový papír. Takže pět libovolných bodů. Tak já si třeba zvolím bod tady. Jaké má souřadnice A, B, C, D? Označím ho E. Takže bod E má souřadnice. Nejdřív vyjedu dolů. 8. A potom jedu vodorovně. 7. Takže můžete si ale pozor, jenom tam, kde se kříží ty silné čáry. To, je právě, to jsou právě ta celá čísla. Tam, kde jsou ty malinké. Ne, ne, ne. A nebo ještě si můžete takhle napsat, a teďka tady můžete jít nejvíc do 11, tady nejvíc do 10. Takže třeba, kde leží bod 3, 5. Jeden ze sousedů v lavici může zadat takhle bod. A ten druhý, 3, 5, ho nalezne. Takže tím jsme si představili i úlohu B. Takže já vám přeji, aby se vám při vyhledávání a označování bodů v soustavě souřadnic dařilo.